Dobrý den, ahoj, jmenuji se Ivana a vítám vás u mého dalšího videjka, kde vám budu povídat o mém háčkování a pletení. Ale nejdříve bych vám chtěla poděkovat za všechny vaše milé komentáře, za všechny lajky, za všechny odběry. Děkuji a moc se jim těším. Tak, dneska bych začala háčkováním. Minule jsem vám zapomněla ukázat mé háčkované tašky a vzpomněla jsem si na ně, když jsem zapla YouTube a zobrazilo se mi videjko, kde paní nebo slečna ukazovala háčkovanou taštičku. Takže i já jsem si uháčkovala tašky, respektive takto. Byla jsem na jednom společném pletení tašky, kde paní vlastně nás to učila, ukázala nám, jak takovou tašku uháčkovat, pardon. Takže z toho vznikla takováto háčkovaná taštička, kde teda vlastně paní mi to ukázala mi vzor a já už jsem potom to doháčkovala. Našila jsem si na to takováto ouška a parádní taštička byla na světě. No a protože se mi to líbilo, háčkovat tašky a zase ten YouTube, kde jedna paní z Polska háčkovala tašku a zaujal mě ten vzor, tak jsem vyzkoušela i já to uháčkovat a uháčkovala jsem si tašku s ouškama a té tašce, protože je trošku větší už, tak jsem vlastně ušila i vnitřek s kapsičkama a klasicky, aby se to dalo i zazipsovat. Takže takovou tu tašku jsem uháčkovala, má to i kolíčky ze spodu. No a protože mi trošku toho materiálu ještě zůstalo, tak jsem si uháčkovala takovou malou taštičku. Tato taštička nemá už vnitřek, je to tak akorát na peněženku, na mobil, ale já ji strašně ráda nosím. Když jdu do obchodu nakupovat, tak si do něho vlastně dám tu peněženku, mobil, dám si taštičku na rameno a pěkně do vozíku můžu nakupovat. No a protože ta taštička, co tam ta paní háčkovala, se mi hodně zalíbila, tak jsem neodolala. A mám tu ještě takováto ouška, samozřejmě pár, v hnědé a v červené a možná, že ještě tento rok se na nějakou malou háčkovanou taštičku dostane. Takže to bylo moje háčkování. A teď bych vám ráda ukázala teda mé pletené ponožky. Ponožkám jsem strašně, jak jsem to minule vzpomínala v minulém videjku, ponožkám jsem hodně odolávala. Nějak jsem se do nich nechtěla pustit, zdalo se mi to nějak složité, prostě ani sama sobě nevím to vysvětlit. No a kamarádka mě přesvědčovala, že jen to zkus, no tak jsem to zkusila. A když jsem vlastně upletla první pár, tak jsem zjistila, že nová závislost je na světě. Takže prakticky ponožky v listopadu budou 2 roky, co pletu ponožky. Takže teď bych vám ráda ukázala můj košík pletených ponožek. Jsou tam různé barvy, jsou tam různé teda materiály od různých výrobců, protože já ráda zkouším různé materiály. Tak uvidím, který se mi nejvíc bude líbit, tak potom z toho vlastně si můžu uplést více ponožek. A ještě bych vám ukázala aspoň pár ponožek mé dcery, protože ona má též takový košík, ale od ní jsem si teď půjčila pár kousků. Takže toto je na ukázku košíček mé dcery. Dcera má i ty tenší ponožky, i ty hrubší ponožky, takže jí též pletu klasicky, co je 100 gramů, 100 gramovka a tam je 420 metrů, ale též 6 nitku a 8 nitku. A já, jako jsem už minule vzpomínala, hodně mám ráda ty samovzorovací příze, protože to prostě úplně s minimem námahy skutečně mi spraví krásné ponožky. Takže například něco takového to jsou ty teplejší. Potom i takéto ponožky.
ty byly pletený z této příze. Já se omlouvám, přihnala se bouřka, tak doufám, že až tak velmi nebude na tom videjku slyšet. Potom ponožky z 8 nitky. Toto jsou jediné ponožky, kde jsem dělala patu pomocí německých zkrácených řad. Bohužel moc to v tomto vidět není, ale je to tak na 3krát, aby vlastně vytvarovala pěkně tu patu. To byla příze opal. Pardon. Takto. No. A potom od vlněnek se mi strašně líbily ty ptáčkové ponožky, takže i pro mou dceru jsem udělala ptáčkové ponožky. Pokud se nemýlím, toto je síkorka. A toto pravděpodobně bude sova. Omlouvám se, pokud jsem se spletla. No. A ještě mé dceři jsem upletla dědolesky. Toto už jsou ponožky všechny z té příze od firmy West Yorkshire Spinners. Potom z vánoční kolekce jsem mi spravila ponožky. Takové trošku třpytky mají v sobě. No a má ponožky i od Decidy. Vánoční. Takže to byla malá ukázka ponožek mé dcery. No a teď moje ponožky. Tak jak jsem vám vzpomínala, já prostě ráda zkouším různé druhy těch ponožkovek i od různých výrobců. Takže například tu mám, toto je 8 nitka. Tyhle ty ponožky jsem viděla jako vzor v tom obchodě, tak prostě mě to uchvátilo, i když teda já až tak moc teplé ponožky nemusím, ale prostě ta vlna mě tak uchvátila, že prostě musela jsem si ji koupit a musela jsem ponožky uplést. Potom tu jsem pletla dvoje ponožky z této příze. Jedny byly v modré kombinaci a v druhé takové červené. A k těm červeným jsem si upletla i návleky. I když se přiznám, že návleky velmi málo nosím, protože já mám pocit, že to naprosto je mi zima. I když ano, že můžu být prakticky, ale já vždycky tak toto musím zatahovat. Tak jsem právě rozmýšlela, že při zemi ještě zůstala, že ještě mám klubičko. Takže že asi to tady rozpářu a dopletu asi vrch a udělám si z toho klasické palčáky, co asi lepší budu. Toto lepší využiju. No a jako moje první ponožky jsem upletla z Arvety a hned jsem se pustila i do proužkování. Tady jsem si udělala i patu, vlastně kde jsem pletla dvojmo, ale vzhledem k tomu, že má člověk hodně těch ponožek, tak je i často střídá, takže vlastně nejsou tak jenom v tom koloběhu, že nosí, opere, nosí, vypere, že vlastně se až tak často, nebo se tak hodně neopotřebovávají, takže podle mě je úplně zbytečný, abych si dělala patu zdvojenou anebo zesílenou. Jinak, co se týká těch ponožek z Arvety, ještě jedny jsem si spravila, z Arvety mám je tu.
Mám pocit, když si ty ponožky obleču, že prostě na těch nohách cítím ty očka. Nějak ponožky z Arvety mi prostě nesedly. Arvetu mám strašně ráda na šátky, to ano, ale ponožky vlastně mám jenom tyto dvoje, víc z nich ponožky nepletu. Takže jedny jsem spravila proužkované a na druhé jsem si spravila takovouto kraječku. Nevím, jestli to je vidět. Velmi jsem chtěla vyzkoušet kraječku. Tyhle ty ponožky jsou dokonce pletené od špičky, takže já pletu ponožky i od špičky, anebo od patentu. V podstatě mi je to jedno. Vždy se dívám na to, že vlastně jaký druh té paty chci plést. Toto je vlastně pata pletená od špičky a tuto je klasická pata, ta je zase pletená od vrchu. Takže toto byla Arveta. Potom jsem samozřejmě vyzkoušela přízy od Decidy, ty její zebrovky. Jsou krásné, jsou úžasné, tak jsou jedny z nich. Tuto jsem použila klasický vzor, kdy se vlastně plete do čtverečku, jeden čtvereček obrace, druhý hladce a potom se to po pár řadech zase vymění. Takže to byla jedna od Decidy. A ještě jsem si upletla takovéto melírky od Decidy. Můžete si všimnout, že prostě já mám, i když ta ponožka je taková melírová příze, já mám ráda, když špička je prostě jednobarevná. Mám i já ponožky, kde vlastně jsem ty špičky pletla z té melírované příze, ale prostě já mám takový pocit, jako by ta ponožka, jako by jí něco chybělo. Tak proto se snažím si vždy udělat ponožku tak, aby špičku měla prostě, aby ladila špička, ale byla jednobarevná. No. Potom tu mám dvoje ponožky, co jsem si upletla z příze, od slovenské barvířky Iva B. Creative Crew. Toto byla příze s názvem Býčí oko. A tu mám taky vlastně, to jsem taky dělala od špičky, je vlastně ta pata pletená od špičky. A potom tu mám ještě přízi Afrodite, též od ní. A tu, i když je melírovaná, tak tu jsem zvolila vzoreček. No a potom klasicky mám tu ponožky od mé oblíbené příze od firmy West Yorkshire Spinners. A ty mám v různé kombinaci. Takže takovou, vidíte, zase jsem dala zelenou špičku. Takže vlastně mám ponožky i s těma melírovanými špičkami, ale prostě od jisté doby jsem se snažila dělat jenom jednobarevné špičky. Takový to vánoční, ale to nedělala jsem si dědolesky jen takto. Potom jsem natrefila na přízi, ta byla v kombinaci na ponožkovku, ale byla v kombinaci s merinem, tak jsem si udělala takové červeno-fialkové kombinaci a v modré kombinaci ponožtičky. Samozřejmě, že jsem vyzkoušela i přízi Novitu. To jsem dostala od kamarádky, tuším na Vánoce, kde jsem zvolila vzor rýže. Takže i takové teplejší ponožky se najdou u mě. A přece jsem tu našla jedny dědolesky pro sebe a to byly hnědé. A jedny malinko, trošku do žluta, se zelenou špičkou. No a potom jsem objevila přízi takovouto Reggie. A viděla jsem strašně z nich pěkné ponožky, kde byly vypletané
stromečky. Ale na vypletané ponožky jsem si zatím ještě netroufla, tak jsem jen si udělala takový vánoční ponožky proužkované. No a protože je léto, tak jsem vyzkoušela ponožky i z bavlny. Tady jsem použila tuto přízi a vznikly z toho takovéto ponožtičky. Tato příze obsahuje 45% bavlny, 42% vlny a 13% polyamidu. Ale zatím jsem je ještě neskoušela, takže jsou jenom upleteny, ale ještě jsem je na nohách neměla. A potom mi padla do oka tato příze, melónová. Nevidím, že... Chtěla jsem vám říct, že... Aha, už vidím. 72% vlny a 18% polyamidu a 10% polyesteru. A vznikly z toho takovéhle ponožtičky. Melónové. Samozřejmě špičku mám zase jinou, jen jsem rozmýšlela, jestli bych ji neměla zaměnit radši za zelenou. Pata mi nevadí, že je taková, jakože z té samé příze, paty nezvyknu dělat jiné. V poslední době jinak jsem si oblíbila paty typu strong, takže si vlastně teď pletu na všech ponožkách, které teď mám hotový, nebo posledně hotový a dokonce i rozdělané, tak pletu patu strong. Jak mi to pasuje. No a ještě tu mám hotové ponožky z příze Merino-Jak. Z té příze jsem upletla dvoje ponožky. A protože byla taková trošku jednobarevná, trošku ježíhaná, ale upletla jsem si na nich vzoreček. Tyhle ponožky zase byly pletené od špičky, protože mají krásnou patu. Takovýto vzoreček. Takže toto bylo takové modré, modrozelené barvě. Trošku se zatáhlo. Je tu trošku tma, ale myslím, že bude dobře vidět tady to videjko. A potom jsem si upletla ještě takovéto, tak hořčicové barvě. A je tam vzoreček. No. Myslím, že to by bylo zhruba z mých upletených ponožek všechno. A teď vám ještě ukážu vlastně ponožky, které mám rozpletené. Když jsem začala plést, tak jednoducho pleteninu jsem si odložila maximálně do nějaké mísky nebo do nějakého košíčku. A až jednou jsem dostala od kamarádky takovouto taštičku. Manonka ji vyrobila. Tak jsem přišla na to, že jak je to fantastický mít takovou taštičku, že člověk to do toho schová, nikde to neválí a když to dá do tašky, tak přece je to takto chráněný. Tak jsem si začala ty taštičky šít a postupně, jak vám budu ukázat projekty, ukážu vám i mé taštičky. No, v této taštičce se schovávají ponožky z této vlnky. Vidíte, já si poznámky někdy dělám jen takto prostě na tyto pásky. Když nemám po ruce nějaký sešit nebo něco, tak si to napíšu, abych... Nebo já pletu ponožky po jednom, já nepletu ponožky dvě naraz. To jsem ještě neskoušela a naštěstí tím syndromem druhá ponožka netrpím, takže já vlastně tu druhou ponožku dopletu. No, jen někdy je trošku problém, že člověk mezi tím plete i něco jiného, takže zvyknu si to takto čmrkat po těchto páskách. A vlastně tam mám ten základ, jak jsem tu ponožku pletla, kolik oček, kde jsem ubírala, jak mám vysoký patent, kolik jsem vlastně k té špičce upletla řad. Tak to mám takto poznačený a nemůže se mi to ztratit. Takže z této ponožky jsem už z této příze jsem upletla už jednu ponožku.
Vypadá to jako froté ponožky. Úplně fakt krásně, jako froté. A druhá ponožtička. Vidíte, toto mám vlastně chránič na jehlice. Parádní věc. A druhá ponožka už je těsně před dokončením. Už jí vlastně chybí jenom špička. Bude mít špičku. No a tu na té ponožce, alebo vůbec při pletení, teď v poslední době používám takovouto blbostičku, ale je to parádní věc, je to vlastně počítadlo řad. Někdy se člověk nemůže spoléhat přesně na to, že ano, tuto jsem skončila a tady mám přesně těchto těchto řad takto. Že aby ta ponožka nebyla jiná, tak já vlastně používám toto počítadlo řad. A už si to lehko zapamatuju, že teď 10, 20, 30, 40. Takže je to parádní věc na počítání řad. A používám to i na pulovre, například při rukávu, anebo když dělám vzor a vím, že budu ubírat, tak si to pěkně počítám. Takže druhá ponožtička už bude hotová a mám to by trošku také modré kombinaci a mám to ještě tak do zelenka. Tak budou ještě jedny ponožky budou pro mě a druhou pro dceru. Takže to se skrývalo v této taštičce. A mám tu další taštičku. Ano, jsou tam ponožky. A tuto jsem si ušila z kočárkoviny. Tak, a tu se ukrývají ponožtičky z příze. A jedna ponožka už je hotová. To je též samovzorovací. Takže úplně parádní, krásný vzor a jenom špičku jsem mi dala jinou. Já ponožky pletu na jehlicích 2,25 a pletu je vlastně systémem Magic Loop. A vždy si udělám očko. A na tu jednu jehlici si vlastně nahodím příslušný počet ok. Většinou je to vlastně na moji nohu, na dceřinu nohu, když používám materiál 100 gramový a 420 metrů, tak 64 ok. Protože vždycky ta první řada se tak těžce nebo hůře plete, když děláte obrace, hladce, tak já si zvyknu tu první řadu vždycky udělat jenom hladce. A jenom potom to spojím a potom pletu vlastně ten rantl. Takže toto je můj systém pletení ponožek. Takže odložíme. A myslím si, že to jsou všecko mé rozpletené ponožky. Víc jich momentálně nemám. Dvoje ponožky. Ale ještě bych vám chtěla ukázat, ještě tu mám nějakou přízi, ze kterých bych teda ještě chtěla uplést ponožky, kterou bych ještě chtěla vyzkoušet. Mám tu takovouhle přízi. Pěkná barvička, tak ještě ty chci vyzkoušet. A ještě tu mám takovou vánoční, takovou třpitivku. A tak bych chtěla uplést ještě z toho ponožky, že jedny pro dceru a jedny pro sebe. No. Takže já skoro bych zapomněla. Ještě tu mám krásnou vlnu od vlněnek. Z toho budou taky ještě parádní ponožky. Tak. Dobře. To je všechno, co se týká ponožek. A protože já nemám rozpletený jenom ponožky, já mám rozpletený i pulovre, ano, vlastně momentálně mám rozpletený jenom pulovre. Tak ještě vám to ukážu. A ještě bych vám chtěla ukázat i nějaké věci, co už mám vlastně dokončený. Minule jste vlastně na mě viděli ranunculus. Ten jsem měla minule oblečený. A ten jsem pletla z příze Knitting for Olive.
A ještě mám jeden ranunculus a ten je z příze Tussac Tweed. Ale přiznám se, že tento ranunculus nenosím. Nějak ten Tussac Tweed, prostě necítím se v něm příjemně. Je úžasný, je lehonký, je krásný, ale nějak mi na těle nesedí. Tento druhý, ten mám ráda. Ten je příjemný na těle. Dceři jsem také upletla, vlastně i z toho Tussacu, jenom v jiných barvách. Někdy vám je možná ukážu. A dcera nosí oba dva. Můj pletený svetr první byla oxa. A byla pletená z příze fleece. Jako ten svetr je prostě báječný, je skvělej. Jinak já jsem citlivá dost na vlnu a můžu říct, že stane se, že konkrétně tato příze mě občas štípne. Ale je to nic, je to málinko, takže úplně v pohodě ji zvládám. Tento svetr má prakticky pro mě jenom jednu jedinou chybu a to, že má takový trošku větší výstřih. On je dost teplý z tohoto materiálu, ale ten výstřih má větší. Takže když bych si ještě někdy pletla tu oxu, tak malinko bych to tak přitáhla. A nebo možná, že bych to stálo za toto ještě trošku nahodit a přitáhnout, to trošku ten rantl zvětšit. Nebo já jsem si ho, už jsem ho nosila a teď jsem ho trošku musela prodloužit. Vidíte, že ještě mi z toho trčí nitě. Nebo mi zůstala ta vlna, takže jsem si ho malinko ještě nastavila, protože já mám ráda ty pulovry, když jsou trošku delší. Nemám ráda pulovry do pasu, když se člověk zohne, tak prostě má záda hned venku. Takže, ale jinak je to prostě báječný svetr. Pak z té příze je úžasný a na to, že prostě já jsem hodně citlivá na přízi, tak úplně fakt krásně se nosí. Nádherný je. Máme hotové projekty a teď bych vám ráda ukázala, na čem pracuji. Jako první tu mám svetr Helix. Tělo už mám hotové. Už půjdu do rukávu. Na něm jsou krásné tyhle raklány. Nevím, jestli je to vidět. A zase je trošku delší, protože já to mám ráda, když je to delší. Tento svetr je vlastně jenom hladký, není na něm nic, ale já jsem si koupila krásnou knihu. Je to kniha vlastně o vyšívání a tak mě napadlo, že bych něco v podobném stylu, jako je tu, na tomto šátku, ty květy, že bych si na něho mohla něco vyšít. Jinak je to krásná kniha, krásné fakt vyšívání. Jsem moc ráda, že jsem si ji koupila a určitě ji hodně využiji. Takže tento helix je pletený z příze Javol a i to Shio. Takže už mi chybí jenom rukávy a potom patent, vlastně tuto. Koupit si nějaké pěkné knoflíčky a svetr bude hotový. No, tu mám kapsičku, kterou jsem si teda vlastně šila, kde jsem použila i své nohy. Vevnitř macíková. A ta šičce se ukrývá příze lino, ze kterého si pletu ankrs od Petit Knit. Takto. Tělo už bude hotové, už vlastně jenom ukončuju ten patent a potom si spravím jenom krátké rukávky. Bude to tak, je to 100% len, bude to vlastně na leto.
ten len, vlastně když jsem to chytila do ruky, tak jsem si říkala, ježiš, to je nějaký jak špagátek. Ale krásně to pod rukama změklo a věřím tomu, že když to vyperu, tak úplně to bude měkounký, že to bude příjemný na nosení. Jinak už i teď je to příjemný, neškrábe to. Žádný jakože nepříjemný pocit na těle z toho nemám. Takže to se těším, to vlastně je moje první zkušenost se 100% lnem. Další taštičce, lenochodová, se ukrývá také Anchors. Ten je ještě na začátku. A ten si pletu z příze line a přidala jsem k němu tu třpitivku. Chtěla bych si vlastně ten výplet uplést s tou třpitivkou a potom tělo půjdu už jenom samostatně s tím linem. Jenom rozmýšlím, že či dolů do patentu a případně na rukávky do patentu bych ještě dala tu třpitivku. To si ještě rozmyslím. Ale je to krása. To line úplně nádherně ukáže ten vzor. Krásný to je. Takže to se ukrývalo v této taštičce. A ještě tu mám jednu vánoční. Hodně se mi líbila ta látka, tak jsem si udělala i vánoční, i zevnitř. Pustila jsem se do kalu s woolpointem a vybrala jsem si ten šátek Bluegrass. Přišly takováto malá klubička. Nevím, či já budu vědět chytit vlastně všechny. Taková malá klubička přišla. Samozřejmě už mám z toho odpleteno. Ale různých barev. Byly teda jakože tmavé a světlé. A byl k tomu i popis, jako se to má plést. Ale já jsem se rozhodla, že si to budu plést vlastně podle svého. Že nebudu střídat ty barvy tak, jak jsou v tom návodě popsány, ale já si to prostě udělám tak, že jedna strana bude světlá a druhá strana bude tmavá. Takže už mám dost velký kus upleteno. Toto je vlastně ta tmavá strana a druhá strana. No. Je to můj první brioš. A řeknu vám, že už jsem i párala. Když jsem musela vypárat 2 řady, tak ještě to bylo relativně v pohodě. Ale stalo se mi někde přibližně po takovémhle velkém kusu, se mi stalo, že jsem musela vypárat 8 řad. Tak to už jsem fakt se trošku obávala, či to nepůjde celý. Ale naštěstí se mi to podařilo, že vypárala jsem pěkně 8 řad a vlastně ve vzorku jsem pokračovala. Je to krásný. Je to prostě brioš. No, je to technika, kdo vlastně pletete brioš, tak poznáte to. Asi toto je jen ten základní, ale prostě je to moje první pletení s briošem a jsem fakt spokojená. Nejenom, že barevně je fakt krásný, nejenom z té strany, ale i z druhé strany. A je to prostě úžasné pletení. Takže myslím si, že toto není můj poslední brioš. Že určitě ještě s briošem budu pracovat. Fakt je krásný, nádherný. Takže toto byl můj poslední rozpletený projekt momentálně. No a na co se chystám? Minule jsem vám ukazovala ten šátek, ten velký šátek Night Shift od Andreji Mowry, co jsem pletla pro moji dceru. A prostě ten šátek se mi strašně líbí. Ne tak velký, ale trošku menší. Tak jsem se rozhodla, že si ho upletu z příze od Shoplu Edition 3 a v nějaké také
takovéto kombinaci. Ještě jedno klubičko. Jsem rozmýšlela, že asi v takovéto kombinaci si ho upletu. Nebudu vlastně přibírat tak často, jak je v návodu, že zkusím tak pozvolněji přidávat, aby mi vlastně nevznikl až tak velký ten šátek, ale prostě ten šátek je nádherný. Takže toto mám v pláně nahodit a myslím si, že ta příze je trošku silnější, takže mělo by to jít rychle. No a potom od vlněnek, to jsem nemohla odolat a musela jsem si koupit, co mají nové teď v nabídce, ta přestánská příze. A je to od ovečky Cubidubi, takovouto přízi. A z tohoto bych si chtěla nahodit na svetr Helga, bohužel nevím autorku. Tež vzpomínali vlněnky, že je krásný toto svetr nebo kardigan a myslím si, že ta vlna bude úžasná, na dotyk je parádní, nekouše, necítím nic, takže z toho bych si ještě chtěla nahodit ten svetr nebo kardigan Helga. No. Myslím si, že to je všechno, co jsem vám dnes chtěla ukázat. Děkuji vám za sledování. Přeji vám krásné léto, krásnou dovolenou. Samozřejmě u toho i to pleteníčko trošku, ale hlavně hodně oddychu, aby si člověk oddychl, aby potom nabral hodně sil. Tak mějte se krásně. Ahoj!